Nazdar lidi, já jsem Eliminátorček a chci vás přivítat při pokračování na náš Let's Play ze hry Warcraft 3. Dneska se podívám na kapitolu 5. Pochod pohromy. Takže časně ráno na druhý den se Arthas s Jadou dostali k Heartland, nebo něco takového. Každopádně je to pro mý příběh ten náš. Len konečně. Těším se, až si odpočinu. Vypadají, jako by se připravovali do bitvy. Útok! Princi Arthasi! V noci se vynořila ohromná armáda nemrtvých bojovníků a začala napadat vesnice, které stojí v cestě. Právě teď míří tudy. Zatraceně! Jaino, zůstanu tu a budu chránit vesnici. Běž, co ti síly stačí a řekni lordu Atherovi, co se tu děje. Ale... Jaino, musíš jít. Jde o každou vteřinu. Počkat. Co je v těch bednách? Dodávka obilí z Underhallu. Nic, kvůli čemu byste se musel znepokojovat, milorde. Už jsme je rozdali vesničanům. Ale ne. Ta nákaza neměla můj lid zabít. Měla ho změnit na nemrtvé. Braňte se všichni! Ok, takže mám tady první střed. Co? Nemrtvým, jakože nám zabijí pár vojáků. Každopádně, vidíte, tady je čas a to je čas, který musíme vlastně ubránit tuto vesnici před nemrtvými, jelikož vidíte, je tady víc než dost, tak budeme mít co dělat. Takže, kolik je tady? Pomůžeme bránit Lordero. Jinak tady jsme zastřelili tři pěšáky. Chopte se mečů. Musíme teď hodně rychlý. Takže máme nějaké pěšáky a ta spůjde sem, tady zboříme tady tento panák. Ty půjdeš na zlato, dva půjdu na dřevo a bude stavět, jakož potřebuje se trochu vylepšit. Takže zvýšíme si obranu a útok střelců. A kde je Arthas? Jo, Arthas tady ničí, pak nič. Potřebujeme víc elfů, kteří by nás vlastně léčili. Každopádně mám už postavit tvrz, takže to plné, ty se nechoď, ty vyběžte na dřevo. Uspěr, takže tady už je ničím brát, rozbijeme bednu, zabijeme ovcu. Dneska máme k paru mluvy. Tady si radši vezme tady tohoto, jo. Jo, vylečí kompletně celou hodinu. To je super. Takže budeme si, ano, no, budeme mečit sami. A uděláme si... Princi Arthasi, dorazila armáda nemrtvých. O, zezadu. Držte své pozice, jsme vyvolení světla, nesmíme ustoupit. No nevadím, oni to zase už jak zvládnou. Samozřejmě. Rozhodně, aby elf chodil první, to hodně špatný nápad. Proč si někdo po těch věžách jak blázni? Jeden ze dřeva, odezdej dřevo a běž opravdu ty věž. To je špatné, že útočuje ze zadu. Každopádně, tady už jsou opět vesničani, kteří se přeměnili. Takže všechno ještě zabijeme. A my už musíme co dělat. Střelce robíme, to je super. Kde je ten stavitel? Tady je stavitel. Takže postavíme si tady tu svatyni. A jílnu. Tak já teda jdu. A možná i víc věží, ale to ještě nevím teda. Takže tady je bio, tady je všechno hotové. Tady je jaký račku svítek, to potřebujeme. No další nemrtví, ale ty jsou jen tři, tak pohodí. Pěšáci to zvládnete. Takže proskoumáme tady s Arthasem okolí, jestli se nám pletu, tak tady ano, tady už je základ na nemrtvých první. Pokud tady dole, tak řece. Tady najdeme nějaké tajemství, tady je myslím další vchod do základní nemrtvých. Halo. Znám to už, no, tak, co už.
Co to je? Jsem díš, tak běž zpátky a dřevo. Ano, pane. Je potřeba víc dřeva. Je potřeba? Dřeva? Tak dřevo, dřevo je pomalé. Není, proč se o, tady jsou, no, no, no. Tady je další chod do základních mrtvých, takže musí být hodně patrní. Každopádně, ty to musíme vidět. Dáme si tady štít. Vyzabijeme asi ty nejhorší, vyzabijeme tady tyto lovce. Není, proč se klanět. Musím si připravit jako armádu, jakož brzo zaskočí druhý quest, který bych docela rád splnil. Dám si víc těchto elfů, léčitelů. Dobrý, výborně, dobře jsme to zvládli. Není třeba se klanět. A ta je super. 30 sekund, to není 30 sekund, to je... A 5 minut už je pryč, to letí. Jak farmer. Ten to nepotřebuju. Výzkum dokončen. Cítíš mu jedin. Přišla spravedlnost. Samot! Děkuji vám za pomoc. Vezměte si prosím tento předmět. No, díky boty rychlosti, fakt, ale potřebuju. Každopádně, je to špatný téma, ale zatím to nepotřebujeme. Potřebujeme mnohem víc pěšáků. A my potřebujeme jít zapálit. A oni jdu po věžák jak blázni. Trpě, já nevím. Já prostě jít cítě. Co tady bylo? Jo, to je ten utěkající vesličák. Nevadí. Takže každopádně, pojď se podívat po okolí. Jdu některé další do základy těch nemrtváků. Skvělý plán. Za čest a slávu. No, tady jinak tady toto, proskoumej si pěkně okolí, aby jsme viděli, věděli, kam jít. Ano, příteli, co pak vás trápí? No, už se tady začíná nejsou pěkná armáda. Tak ještě si zvýšíme tady tohoto, uděláme si... Postavte další farm. Aha, potřebujeme víc farm, tak to super. Dobrá. Ano, pane. A my na to už nemám, možná na ně budeme mít za chvíli. Každopádně rychle tady proskoumáme okolo, tady jestli se potřebuje ano skřetí obchůdek. Tady nám nabízí docela dost věciček. Naše město je postavte další farmy. Poslední spásu. A není že ty věže pro... Co pak to bude, fejzánku? Ano, příteli. Jeden dělník ze dřeva okamžitě se vrátí a opraví tu věž. Mě by zase tady trošku zavěřovat. Ano, vládče. Takže už tady Arthas to tady bude ochraňovat zatím. Co pak stačí slovo? Už běžím. Jsem hotov. Samozřejmě. Už máte cíl? Čtyři jenom, to musíme zvýšit. Samozřejmě. Snad někdo zraní. Já se připravím na takovou drobnou skupinku. Ano, vládče. Která mě tady zvětším pomůže. Ano, pane. Jsi poslední spásu. Ano, příteli. Co byste potřeboval? Není proč se klanět. Mohu nějak pomoci. Stačí tak slovo. Tak tady budete bránit. Potřebuji takovou drobnou skupinku a nějakých... Dnes jsou magické proudy nějaké. No, co no, to za to jde jaksi pomalu. No tak už se těžím po sedmi, no. Tak to je ten důvod. Jsem hotov, cože? Možná se si neměl dát dva kůdry, bo nevadí. Každopádně. Ty se už ven, dřevo to už stačí, to už je dost upravené. Tady tato skupinka dostane za chvíli nový úkol, který za chvíli nám objeví asi, jestli předpokládám správně. A to už máme na to jiné všechno, takže to je výborné, máme... Lepší než nic. Potřebujeme víc pěšáků. Je potřeba víc zlata. Takže hýbajte v dělnici, ať to máme rychle za sebou. A ještě 22 minut bránit, to je docela dobrý, takže tady už asi vyšel... O, no. Hrozí tu něco. Vy tady počkejte a ta si dáme sem, by bránil za tím věži a pak půjdeme někam jinam. Brzo poznáte, když dostaneme další dobrovolný úkol. Ale no tak, ovca blbá. Děkuji ti. Vy jste nešli. Teďka mám nekromanci, že jsou nosní v tom, že vyvolávají z kostlice z mrtvo, což je... Ano, příteli. Takže, omlouvám se za drobný střih a vyrušení, bo... Princi Arthasi, zahlédli jsme jich karavanu nemrtvých.
jak veze velký náklad naženého obilí. Tu karavanu musíme zastavit, než dorazí do dalších vesnic. Toto je náš vedlejší úkol, který bychom měli splnit. Ano, není to tak důležitý, ano, ale ochráníme tak lidi a... No vás tady už je docela dost, ale potřebujeme vás ještě víc teda. No, každopádně, odkdy je velká údržba? 71. To mám ještě dostat taky běž zatím, nikam, nevím kam, třeba sem. Ale no tak, no vás tady je zase. Žijeme si dva pěšáky jedno střelce, ne tak budeme moc. A ta zatím už nám došli do této vesnice, což je poslední vesnice, do které dojde karavana. Pak na nás pošle všechno, co budou mít. Každopádně my se vydáme po této cestě a střetneme se s karavanou někde. A uděláme tak dobrou věc. 150. Vůbec to nemálo. Každopádně. Budeme tady procházet takovými krásnými vesničkama. No, a jinak nevím. Budeme prostě pokračovat pořád dál. Musíme se taky starat o svoji základnu, která bude čelit čím dál těžším útokům. Myslím, že na čase si zapřít elfy. No, vy umíte neviditelnost. To se mě ani hodit moc nebude, ale... To aspoň zvyšuje, nebo to kouzlo, to vylepšení zvyšuje aspoň, co zvyšuje, útok a všechno zvyšuje tím elfům, takže elfům a čarodějkám, takže to určitě udělám. No, takže dorazili jsme do další vesnice, doufám, že to zvládne, tato skupinka docela, jako aspoň, tak Arthas to musí dát. Tady se zastavíme. Světlo mi dáváš. Ano, vládče. Ano, příteli. I hned provedu. Není, proč se klaně. Jakož tady bude drobný problém. Jistě, okři se vydali domů z kopců. Vypadá to, že chtějí bojovat. Musíme být opatrný. A tady počkáme na tu karavanu, která už je tady hned za rožkem skoro. Naše město je obléháno. To je super. Jak si přejete. Naše vojska jsou no tak, přeformujte se nějak normálně. Střelci dozadu. Do vás učil. Co byste potřeboval? O, už dokonce vysílali hnusy. To je špatný. Každopádně zatím nic hrozného, ale věřte mi, že na konci to bude stát za to. Takže. Uděláme tady tohleto. Uděláme jednoho minomečíka. Ano, jednoho minomečíka uděláme. Je potřeba víc zlata, tak nic. No. Měli bychom si zvýšit dostřel střelců, každopádně potřebujeme víc vojáků. To je úplně jedna z nejdůležitějších věcí v této hře. Každopádně, když se k nám přidou pak ještě tady títo, tak to bude super. No, a my čekáme pořád na tu karavanu. Budeme se podívat na, ano, karavana s obilím. Když ještě karavanu s obilím dřív, než se dostane do poslední vesnice, to je tady tahleta. Nemrtví se stavají karavanu, aby rozvezla nakažené zrno do okolních vesnic. Pokud se do nich karavana dostane, změní sídla na základní nemrtvých. Napadněte a zničte karavanu dřív, než bude vojsko čelit nesmírné přesile. Takže to je ten důvod. A obrana Heartlandu, nebo jak to bylo Heartlandu. Přes noc povstala armáda nemrtvých a vydala se do Heartlandu. Musíme něco bránit, dokud se nevrátí Jaina s Lordem Atherem a jeho vojskem. Už jsou tady, no tak pojďte. Vy dopadnete, vy frajeři. Pevně musíme zabít nekromancery. Rychleji, bratři. Když přijdeme o zboží, sedře z nás mistr kůži zaživa. Musíme jen říct tady to. Nechte tady elfa na pokoji, nechte elfa žít. O, to vypadá špatně, elfa žijí. Vypadá špatně. Poprvé nám někdo padne, to ne. Ne. Nenakažte tu vesnici. Modlil jsem se, aby se obilí nedostalo do dalších vesnic. Naše vojska jsou napadené. Takže to je medailon, jo, tam je vlastně ten medailon, to bych si měl vzít. Samozřejmě.
Každopádně tady posuneme Arthase, aby... Ano, přesně tady. Tak. A tady pomůžeme vám, aby mu pomohli. Tak a teď se musíme tady podívat. Oni nám zničí věž, to je špatné. Takže máme jenom minomečíka, uděláme si jedno zbrojnoše. Pak potřebujeme dělníka, který tady stavěl. Uděláme tady... Ne. Ne. Uděláme tady věž. Jak? O, nám padl pěšák, ups. Dobrý, ale ten to padl a to byl náš hlavní cíl. A už máme šestý skill, což je, že vzkřístíme naše padlé bojovníky, což je úplně super. Takže máme nějaké ohří rukavici, to nechci. Každopádně, vy se běžte uzdravit, já půjdu někam sem. A podívejme se, co jsme mohli vyhodit, jakož tady je medailon zvají, což není zase špatný ten. No, špatná věc. Inventář je zaplněn. Ano, tak už jsem hodil prstem. Co to přidávám? Sílu a inteligenci o 4. To není tak špatné, co myslíte? Já si myslím, že je to super. No tak, vy se berete Hergol už. Běž to opravit. Bojím se, že asi po něm... Co je potřeba? Stačí slovo. My jdeme čít cestu takovou tak neprožívit, jo. O, my můžeme dělat dílové věže, tak to je super. Dobrý, z máky jsme to připravím. Takže vy se vrátíte sem. Já půjdu tady takhle a vy to otočte a běžte zpátky do té vesnice a pak... Pak někam. Jinak tady budou asi ti nemrtví zombici nebo něco takového. Co nás tady, ano, tady jsou takový ti zombíci. To proměňují ty vozy. Naše vesnice, jen takové to zombíky. Smutné. Chudáci obyvatelé. No nic. Karavana nemrtví, to je super. A už neexistuje, což je super. A samozřejmě jaký, všimněte si, jak se příběh rozjel. Prostě pro nás to bylo nějakých pár mrtvol, ups. Nějakých pár metrů a nás to vzniká prostě taková tu armáda. Jak se to prostě rychle rozrostlo, to je docela jako obdivované. Ne, ne, nebudeš tam chodit. Ty zůstaneš tady, nebudeš tady pracovat. Do roztrhání těla. Takže super, takže tady tak si to dáme. Uděláme si ještě jednou elfa asi. Uděláme si dva pěšáky. A co ještě? Co ještě potřebujeme? Toto bychom mohli udělat, ale... Tak, výborně, úplně superové. Tak a teď zatím tady prozkoumáte zbytek té mapy a pak se vrátí do této vesnice nějak. Má víra ve světlo je neochvějná. Možná to má 30 sekund, to bychom aj mohli proběhnout, co myslíte, ten tábor. Ale zase nechci riskovat, no. Skvělý plán. Takovou, když jako můžeme skříšit v oltáři, jestli nějaký mám, no nemáme, no. A budou to peníze navíc, které si mi můžu hodit. A my si dáme teda toto a postupně tak to vybijeme. A tady zatím, co si jen? Nic zatím, to je super. Tady zopřejmě tady tohoto, jinak tady máme Janiny věci, které ani nepotřebujeme snad. Co myslíte asi na že... Já myslím dva střelce ještě. Stačí slovo. Ty běž opět sem, tohle pošlu zpátky sem. Udělej tady další věž. Určitě se tady hodně zavěžujeme, jakož... A moje života schopnosti to zvyšují životy o 250, jestli jsem napletu, ale nevím to jistě. A já si myslím, že to ani zase tak není tak postupné, co myslíte. Každopádně jsem dostanem zlato za ty obry, ogry, nebo co to je. Obr, ogr, to je no. A moment, tady se tak... Jo, tady bych to taky mohl vlastně vzít, Takže vezmeme to přes ten tábor, už jsem rozhodnutý. Sice ta karavana zanechala svitek městské brány, který nám umožní, že se... Jo, vy už jste tady výborně, tak vyběžte dole. Ops. Zezadu vyprasa ta jedny. Co? Jsem hotov. Každopádně už jenom 13 minut, takže bychom se měli pohnout. A tohle to možná bude aj... Oho, to je možná propojené. Oh ne, to je propojené s tu základnou na mrtvých, že jo? Ne, to je... Kam to vede? Samozřejmě. Moment. Ne. No nevadí, takže Art se prostě přesuneme sem. No vlastně to už, jo. Takže ty kosty se takto zničíme. Super věc elfu, že to můžu udělat takto. Ty běž zpátky na dřevo. Už jsme to vytěžili docela dost. A teď postavíme další strážní věžičku, tak. Artas už se nám sem žene.
Nechali jsme si ten lektvar, jakož by se nám asi bude aj hodit, si myslím. Každopádně máme tady pěknou armádu. A teď, ano, teď ty základní jsou docela opravdu velké, asi ani nelze skoro porazit, podle mého názoru. Možná tady tuto fialovu, ta není tak velká, tak bychom možná mohli zvánout. Každopádně by to byla hodně práce. Takže ty, trpaslíku, teď se prosím do toho nepleť, bude to tak lepší pro všechny. Asi nám padne jeden pěšák, ale to nám nevadí, takže rychle zničíme tady ten povostěl. O, Arthas už je tady ten, rychle teda. No, a už bylo jenom 11 minut čekat a bránit. Zatím to vypadá nic hrozně, že jo. To, co jsme to zvládli, je dobře. Toto byla asi nejtěžší část, ničit tu karavanu a pak už jenom hák bude. Každopádně udělám si víc elfů. Jakož chceme pořádnou zdravotnickou sílu. Jeden pěšák, jeden tady tento. V dojetěži můžeme po 4, což je docela na prd. Ale jo, tak to už no. Nic už ani nemůžeme zapšovat, nevím tady toto. A to je nám docela na prd, jako si nechceme osvětlovat území. Co pak vás trápí? To se nám teď zrovna hodí. A my bychom mohli... Už máme... Uděláme, kolik to poskytuje. 8? Jestli jo, tak bychom mohli udělat maximální náš limitní počet potravin, tedy myslím 90. Možná stovka v datadisku, ale to nevím jistě. Tak v datadisku je zase víc jedno, takže... Cože? Nabito a odjištěno. Ups, to je super, tak běž se zařadit. Čarodíka. Je snad někdo zraněn? Co si myslíte? Myslím si, že neprojdou. Dobrý. Fajn, takže 10 minut. To je v pohodě. Co takže to bylo 90 se zápatu. Jsem jo, výborně, takže máme 90. Dobrá. A nemáme ano, zlato. Pane. Nemáme zlato, to je špatný. To je jaksi málo lidí. No ne, zůstaneme dřevě. Každopádně, bráníme. Samozřejmě. Bráníme, ať to bude tady. To bude pokrývat tady. Do příjezdu a teda zbývá 10 minut, to je super, ale zatím jako nikdo neutočí, takže se začínám bát, co přijde za chvíli. Všeho, žindej, povoláme sedláky do zbraně a ti nám pomůžu. Světlo mi dává sílu. Nic. Za nás zakládá docela velká, ta fialová, ta není zase tak velká, to bychom mohli zničit. No. Z každého jejich domku mají udělanou střelnou věž. Takže jako nevím, jak by to probíhalo, no. Má víra ve světlo je neochvějná. Takže jo, tak můžeme dělat něco, nevím. Co. Kolik máme? 78, to je 12 jídla, nebo nevím, jak se to mě říká. O, vás tady je. Trpasející okamžitě všichni střelci, zaměřte se na jednoho. Já zatím zabiju tady tohohletoho. Ojojoj, no vás tady už povstalo do kostrou mění. Tak, super. Každopádně nevadí, že nám zničí věže, my si postavíme takový vál, který nás bude chránit. No tak to bylo slavé teda, to, že to mělo být nějaký už silnější útok. Tak už je tady Arthas, ten neúplný. To je úplný borec. Už máte cíl? Teď bych možná dal i toho hatera, no a to asi ne, no. Každopádně 11 HP na 6. levelu není vůbec špatné. Někteří jedinové to nemohou ani na 10. Takže... Tady postavíme... Další věž. Tady další. Si vylepšíme a bude to úplně super. Postavíme si dalšího pěšáka. Pak 3 na 3, to by bylo 86. A něco za 4, to je jenom mačí, jestli jsem pod... Ne, to je za 3. Ale, zase ze zadu. Spasící pod té mi to zmáknem. O, kam to jdeš, ty si věříš. Ostřelte ho. Zlosina. O, věř, že dobře. Dobře dávou zavařit. Tak střelci ti to pokombiju ze zadu. No co to, ze zálohy. Ojejaj, ti jsou ale docela nebezpeční. Kam to jde? Jste šiblí? Doufám, že nebudu útočit ze zadu častěji, že jakož tam to bychom už asi nezvládali. Takže postavím si tady takovou lineu.
Ano, Elfa, běž za Lainu. Elfové za Lainu tu budu léčit a uzdravovat. Ano, vládči, všechno rozkazy? Možné. Minomečíci, co taky zapředu, co děláte zapředu? Jsem hotov. Cože? To je úplně super, mám běž těžit dřevo. No, už uděláme dva trpasejky. Je potřeba víc zlata. Aha, tak ne. Už máte cíl? Nechte to na mě. Má víra ve světlo. Třeba ani tady máme skříšení, které obdiví 6 našich spojenských jednotek padlých, což je super. Jsem váš střelec. Tam hodně pomůže, určitě. Kolik? No jej, na po 4, no vy jste a... Už jen 5000 tam máme dole, jajajajajaj. Jde tak si rychle dole, to super. No. Nic. Už se asi blíží finální útok. Jo tak, no tak to se teda předvedl, no. To se teda předvedl. Za čest a slávu. Zase práce. A tuším něco špatného. A o, to sojně ubírá. 72 až 106 útok, tak to je docela hodně. To nemá ani náš... NE! Náš minomečík. A už to začíná. No nevadí, to necháme tak. Arthas půjde tady dopředu, ten to vyskylí a... O, oni odešli. Už potichu. Jen potichu, jakože jsme odešli taky. Stačí slovo. Hrozí tu něco. Ano, příteli. Světlo mi dává sílu. My máme zatracím asi přes 10 zbroje, je to super. Snížil poškození o 40%. To je super teda. A tady už to začíná. Tak jako to má být jako finální útok. Já to si ze mě srandu. Tak to je teda hodně slabý. To se já překonal. Doufám, že nepůjdu útočit ze zadu, jinak to bychom už opravdu asi nezvládli. Není proč se klanět. No. Nic. Jo, už máme na ty dva trpaslíky slibované, takže si uděláme dva trpaslíky. A dva zbrojnaše, na které už nemáme, hergot. No a nevadí. Musíme věřit, že na to dostaneme prachy. Světlo mi dává sílu. K tomu to se říkám. Si poslední spásu. Klid zbraní. Předbouří. Nabito a odjištěno. Takový klid té růza. Úplně to znervozně. Tady máme pěknou dřevěnou lavičku, na které se můžeme pak po vítězné bitvě posadit. Můžeme oscilovat nad holdama. Počkej, intent. Můžeme se podívat na Arthase. Arthasy, utni se na nás. Nabito a odjištěno. Dobrý, to je vše v pohodě. Taková malá lipití armáda oproti té naší. A oni útočují na Elfa, to není pěkné už. Není stačí slovo. Že paní naši Elfové odvádějí výbornou práci léčitelů. Co je potřeba? A proč útočí? O, oh, dobře mi mečíci. Dali jste skoro poslední zásah. Skoro. Takže. Už se pomalu blížíme, no 3 minuty, no jedeme. Dneska je konečně další let's play, jasno si nemáte co stěžovat. Museli jsme půl hodiny bránit. Ale nebo jsme to mohli urychlit tím a zničit jich třeba, ale to si nemyslím, že by to byl nejlepší nápad, že jo. I bez tebou nějaké cheaty. Na budování, na rychlejší budování armády, prostě takové. Tyjo, tolik elfů, léčit o tolik střelců, to je šílené. No, vy byste měli jít někam jinam asi. Běžte radši tam to bude bezpečnější pro vás. Vždy připraven. Máme plný limit, máme všechno plné a jenom čekáme. Až se rozhodnu zaútočit. Jestli se vůbec rozhodnu zaútočit. Za ty dvě a tři čtvrtě minuty rozhodnu zaútočit. No. Čekáme. A vypadá to, že asi to vzdali. Mohu nějak. Co je potřeba? Potřebuješ pomoc, člověče. Jenom nějaký terčík. Ta dělová věž je úplně úžasná teda.
To se spíš hodí na obléhání. A to má pěkný dimič, no. Nic? To mi jak mohli ječi zničit. To je brdel všech všude. To je doba. Taková armáda čeká tady pro nic a nic. Stačí na pořádný boj. A nic se přichází. To je ten opravdu úplně super bomba. Epic, cool. Čekáme. No, kolik má ten, no to asi nezjistíme už. Už máme 400 ještě navíc. A důl skoro na spadnutí, no nevadí. No. Začíná noc. Ano, vládče. Možná už aj útok jako, jako nevím. Asi jsou nějací opoždění. Stačí slovo. Nemrtví jste opoždění. Samozřejmě. Za čest a slávu. Ach jo, jsou oni opoždění, no jako dobrý, no. Za čest a slávu. Jako, dejte ten finální útok slibovaný. Ze zadu zase. Tak jo, no, když to chcete, tak to dostanete. Pán je na mužce. Světlo mi dává sůl. Přišla spravedlnost. OK, trpaslíci dozadu. Odlákejte jí pozornost. No, to je finální útok a pojďme doma zpátky. To beznadějné. Jejich řady snad neměly konce. OK, tak už to začíná být docela hardcore. Ano, už tady mají vlastní hrdiny. Už tady nějak zvládnu. O, už zase? Tady hrdina má dokonce desítku, to je super. O, začíná to být špatné. No a údržba, to je špatné. Za věže nás ochrání, doufejme. Úkol splněn. No, tak jako... No, jako, mám docela pěknou armádu, ale zase jako... Hlavně ty nekomenceři, no. Světlo, dej mi si. Za Orderon! Za krále! Atere, lépe si to už načasovat nemohl. Žádné předčasné oslavy, synu. Dokonce téhle bitvy je ještě daleko. Divím se, že jsi je udržel od těla tak dlouho, brachu. Ale kdybych se tu neobjevil tak já... Hele. Dělal jsem, co se dalo, Atere. Kdybych měl za zadkem legii rytířů, mohl jsem... Teď není vhodná doba, abychom se tady pířili. To, na co jsme tu narazili, byl pouhý začátek. Řady nemrtvých sílí s každým naším padlým bojovníkem. Pak bychom měli udeřit na jejich vůdce. Jedu do Stredholmu a bude-li třeba. Vyřídím Melgany se sám. Uklidně se, kámo. Ani takový válečník jako ty nemůže porazit toho, kdo sám velí smrti. Jestli se chceš přidat, Atere, klidně můžeš. Já ale jdu. Ať s tebou, nebo bez tebe. Takže jo, to jsou měli další misi ve Warcraftu 3. No konečně se aspoň podíváme na celkové skóre, jsme byli nejlepší, jak jinak. Za hrdiny jsme bohužel nebyli, za jednotky jsme byli nejlepší a za suroviny jsme byli poslední, ups. A skóre za jednotky nám to asi vynahradilo, no. O polovinu máme víc jako oni, to je super. Čas jsme ani Janeu neměli, tak nevím co, flachaju. Každopádně to je všechno, příště se těšte na kapitolu 6. Už pomalu dohrávám americkou kampaň, takže určitě se těšte. A to je asi všechno. Pokud se vám let's play líbilo, nezapomeňte zanechat like, komentář či odběr. No a to je asi všechno. Příště se určitě těšte, bude to zajímavé. Zatím, čuste.